Tak co, pičo, koleso, jaká byla akce dneska? Dobrý, začalo to v Rokáči. No, a dál. Teďka jsem byl v K2, a dál. Skončilo to Pražka, no. A teďka jdeme do Vidly. Ol s někomu starou? Ještě ne, ještě možná ne. Se to stane ve Vidly. No. A co pero, v neklidu nebo v klidu? Tak půl na půl. Půl na půl, ale jestli se objeví nějaká šťáva, tak to bude zlé, že jo? No, to si píš. Jo, je koleso. Já jsem starý prase. Starý prase, že jo? No, mám je to jasné.